Čau lidi, tady Ulby, vítám vás u nejnovějšího videa, kde se teda dneska podíváme na můj seznam mých top 9 nejočekávanějších videohry, které vyjdou v této roce na PlayStation 4. A jenom teda upozorním, jestli se mě teda ptáte, hele, proč je sakram 9, proč jich není jako 10, tak je to kvůli tomu, že opravdu mi těch 9 stačí. Jestli byste chtěli mít nějaký dobrý pocit, abyste tam měli mít zařazený i ten 10. titul, tak třeba si tam můžete vybrat něco třeba jako Watch Dogs Legion, jo? Takže můžeme teda začít. A jenom teda ještě upozorním, není to udělaný seznam od nejméně očekávaného po nejvíc očekávaný, ale prostě podle toho, jak ty hry budou vycházet chronologicky za sebou, jo? Dobrý? Takže jdeme na to. Na prvním místě tu mám teda Star Wars Jedi Knight 3 Jedi Academy. Já vím, je to kurovský dlouhý název. Ale, jak už asi pravděpodobně možná víte, tak hra už vyšla v roce 2003 a mezi mnoho fanouškama je považována za jednu z nejlepších Star Wars her. Aspoň teda co se týče soubojů se světelnýma mečema. S tím musím jedině souhlasit. Ve hře se ujmete nováčka z akademie Luke Skywalker jménem Jaden Kor a vaším mistrem nebude nikdo jiný než hrdina předchozích dílů Cal Katarn. Hlavní náplní hry je teda zastavit kult, který teda vede Tavion a zabránit jí ve znovuzrození sithského lorda Marka Ragnose. A i když z grafického a herního hlediska se toho moc od předchozí hry Jedi Outcast nezmínilo, tak pár maličkostí by se přeci jenom našlo. Za prvý, máte tu možnost si zvolit pohlaví a rasu své postavy. Pak tu máte ještě nějaký nový schopnosti síly, nový pohyby, za mě teda zajímavější a různorodější mise a taky je tu možnost dvou konců hry. A ano, to je asi tak nějak všechno. Celá ta hra spíš připomíná takový datadisk než regulární pokračování, ale i tak je tahle ta hra strašně návyková. A jelikož byl oznámený remaster na PlayStation 4 už začátkem tohoto roku, tak tohle opravdu nesmí chybět mojí paměti na PlayStation 4. Hra by teda měla být 26. března, ale možná, že už tohleto dobu, kdy koukáte na to video, bude už dávno dostupná na PlayStation Store. Resident Evil 3 Remake. Takže minulý rok jsme tu měli povedený remake hororový kultovní PS1 hry Resident Evil 2. A než jsme se nadali, tak už nám tu za necelý 2 týdny přistane na pultech, nebo teda spíš ve výdejních okýnkách, remaster 3. dílu s podtitulem Nemesis. Za mě rozhodně nejlepší Resident Evil sleduje události před i po druhém díle, kdy se zoufalá členka jednotky STARS, Jill Valentineová, snaží dostat ze zamořeného města Raccoon City plnýho nemrtvých zombíků, zmutovaných monster a hlavně i nejnovější výtvoru Umbrella Corporation BOW s označením Nemesis, který má samozřejmě jediný cíl, zničit členy týmu STARS. Ono se to opravdu nedá říct, bez toho ani byste řekli STARS. A stejně jako v originále, tak ani zde nebude Jill jediná hratelná postava, protože ji bude sekundovat i člen Umbrella týmu Carlos Oliveira. Hra stejně jako předchozí remake přenese upravený prostředí, kameru z pohledu třetí osoby a rozšíření původního děje hry, aby se ani navrátilci nenudili. Remake, která vychází už 3. dubna. The Last of Us Part 2. No, je vidět, že virové epidemie jsou tenhle ten rok docela v módě. The Last of Us 2 je volný pokračování prvního dílu, který teda považuji za jeden z nejoriginálnějších pojetí virové epidemie v této desetiletí, takže na dvojku jsem se neskutečně těšil. Pokračování stejně jako v případě prvního dílu opět vyvíjí studio Naughty Dog, který nám teda dalo kultovního Crashe Bandicoota. The Last of Us 2 by se teda měla odehrávat 5 let po konci prvního dílu, kdy se teda tentokrát ujmeme role 19-letý Ellie, která se dostane do konfliktu s tajemným kultem v postapokalyptické Americe. Hra bude obsahovat hororové prvky pro přežití a hraje se opět z pohledu z třetí osoby. Hráči mohou používat střelné zbraně, improvizované zbraně a stealth k obraně proti lidem i kanibalistickým tvorům infikovaným s mutovaným kmenem houby Cordyceps. Spolu se Cyberpunkem 2077 se podle mě bude jednat o hru roku 2020. Pokud se hra zase neodloží, tak by měla být dostupná koncem května. Ghost of Tsushima. Sushi! Nevím teda, jestli jsem to vůbec řekl správně, ale na tom asi nezáleží.
No a jelikož teď ujíždím na Samurajovi Jackovi, tak ani tuhle připravovanou novinku si nemůžu nechat ujít. Ghost of Tsushima je akční adventura, která představí otevřený svět pro hráče k prozkoumání bez jakýchkoliv trasových bodů a lze ji prozkoumat bez vedení za ručičku. K přesunu do různých částí světa poslouží váš kůň. Hra byla vyvinutá společností Sucker Punch Productions, kterou můžete znát díky trilogii Infamous. Děj se odehrává na ostrově Tsushima v roce 1274 během období první invaze Mongolů do Japonska, kde se teda ujmeme jednoho z posledních samurajů jménem Jin Kasai. Mongolská říše dobila a zdevastovala mnoho zemí. Tsushima je poslední překážkou mezi japonskou pevninou a obrovskou mongolskou invazní flotilou. Jin je odhodlán udělat cokoliv, aby osvobodil Tsushimu, a proto se bude muset naučit ovládnout nový bojový styl, porazit mongolskou říši a bojovat za svobodu a nezávislost Japonska. Hra bude obsahovat různé vedlejší úkoly a hráči se mohou zapojit do přímé konfrontace s nepřáteli pomocí vaší věrné katany. Tahle samurajská řezanice by měla být 26. června. Marvel's The Avengers. The Avengers je akční adventura, která nevychází z žádného MCU filmu nebo komiksu. Příběh hry začíná teda na A-Day, kdy se teda slaví Avengers den, kde teda 5 ze zakladajících členů Avengers slaví odhalení druhé základny v San Francisku, včetně odhalení vlastního helikariéru podháněného Terrigenovým krystalem. Oslava se ale rychle pokazí, když Taskmaster s týmem teroristů způsobí, že je most Golden Gate s většinou města zničen a ze všeho je objeven mrtvý Kapitán Amerika. Na Avengers padne vina, který se teda rozpadnou. O 5 let později je znovu vybudované město pod kontrolou vědecké organizace jménem AIM a všichni superhrdinové jsou považováni za vyvrhele. Když je svět ale opět v nebezpečí, mladá muslimská dívka odhalí šokující spiknutí a je pouze na ní, aby dala dohromady tým nejmocnější superhrdinu světa, pomstila smrt Kapitána Ameriky a odhalila skutečného viníka za A-Day. Mezi hratelné postavy hry patří Kapitán Amerika, Iron Man, Hulk, Thor, Black Widow a Kamala Khan jako Miss Marvel. Mezi další postavy, které se objeví ve hře, jsou Black Panther, Hawkeye a Hank Pym. Hra bude obsahovat mnoho možností úprav, včetně schopností a kostýmů napříč Marvel univerzem, který se později upgradeovat. Nejmocnější hrdinové světa přifrčí začátkem září. Cyberpunk 2077. Takže Cyberpunk 2077 je připravovaná videohra, kterou vyvíjí studio CD Projekt Red, který nám teda nadělilo za mě nejlepší hru planety Witcher 3 The Wild Hunt. Cyberpunk nás teda přesune do otevřeného dystopického Night City se 6 odlišnýma oblastma a venkovem. Hráči teda přebírají roli žoldáka V z pohledu první osoby, kde se teda můžete upravit jeho hlas, tvář, účes, typ těla, barvu kůže a oblečení. Ve hře si osvojíte dovednosti v hackování a vyrábění předmětů, arzenálu zbraní na dálku a možnostech boje na blízko. Ve světě se můžete pohybovat pěšky a v různých vozidlech, která jsou přizpůsobitelná a hrají se z pohledu první nebo třetí osoby. Pokud provedete nějaký trestný čin, tak po vás policie nemilosrdně půjde. Cyklus dne a noci spolu se změnou dynamického počasí ovlivní způsob chování NPC postav. Ve hře máte vlastní byt, ve kterém lze vyzvednout zbraně, obléknout se, používat počítač a přivést zpět NPC postavy k sexuálním aktivitám. Jo, a taky tam máte garáž na skladování a upravování vozidel. Ve městě bude i množství postav, které nemluví anglicky, si už přeložím vám pomůžu speciální implantáty. Minihry zahrnují hacking, box, závodění, bojová umění a střelnici. Oznámení Game Over se objevuje pouze pokud zemřete, protože pokud se vám nepodaří určitý úkol provést, tak hra jde prostě dál. Volby hráči vedou k různým koncům hry. A Cyberpunk by měl teda vyjít 17. září. Samurai Jack Battle Through Time. Překvapivě jedna z her, která nesmí v mých zbrýcat jeden rok chybět, což je teda dost zvláštní, když jsem ještě před měsícem neviděl ani jeden díl seriálu Samurai Jack. No, teď jsem ho během té doby binge-nul a nemůžu si ho dostatečně vynechválit. A jelikož se tí hry odehrává během finále seriálu a zároveň je to i taková rekapitulace všech 5 serií, tak mi vlastně ani nic jiného nezbývalo. Ale zpátky ke hře. Samurai Jack Battle Through Time je 3D hack and slash, kde hráči teda ovládají Jacka, který teda cestuje přes různé časové linie k jeho konečnému zúčtování s Akuem. Všichni původní dabéři ze seriálu se vrací, aby si zopakovali své ikonické postavy, ale hra bohužel nemá ještě žádný přesný datum vydání, takže typu, že by to někdy mohlo být třeba koncem léta. Dying Light 2. No, jak se říká, do třetíce všeho dobrého, takže tu už máme třetí zombie hru v tomto roce. No, teoreticky možná chybí víc, ale já si hodlám pořídit jenom tady ty 3 zmíněný.
Dying Light 2 je open world hra, která se nepřekvapivě odehrává během zombie apokalypsy. Hra začíná teda 15 let po konci Dying Light 1, kdy se teda ujmeme novýho protagonisty jménem Aiden Caldwell, který stejně jako hrdina prvního dílu je obdařený různýma dovednostmi parkouru. Jen v té hře přibudou nějaký nový prvky, plus nějaký unikátní parkourové kousky budou exkluzivní pouze v určitých oblastech města. V průběhu hry vám budou pomáhat dva nový prvky, hák a kluzák. Aiden taky může používat nemrtvý, aby stlumil svůj pád. Ve hře bude velké množství zbraní na blízko, jako baseballka, trubky, kladivo a na dálku se třeba kuše, brokovince, oštěpy, znáte to samozřejmě, že jo? Aiden může díky infekci taky používat nadlidské schopnosti. Ve hře nebude chybět ani nový druh zombíků, u kterých bude zase velký rozdíl, jestli budete plnit úkoly přes den nebo v noci. Já zase teda musím říct, že úkoly přes noc jsem teda fakt nesnášel. Mapa je teda 4x větší než původní hra, kde je teda rozdělena do 7 různých oblastí a každá má svý vlastní orientační body a umístění. Při určitých rozhodnutích se ve městě otvírají nebo uzavírají oblasti, což teda hráči povzbuzuje k tomu, aby dokončil hru víckrát jiným způsobem. A bohužel, ani tady ta hra nemá přesný datum vydání, protože byla asi 2x odložena. Takže vyhlížíte novinky ohledně vydání a když to mi dejte vědět. Destroy all humans. No a na závěr tu máme další remake 15 let starý hry s názvem Destroy All Humans, která teda vyšla v roce 2005. S tím remakem už se bude jednat o 5. díl této série. V této hře teda hráč budou ovládat Cryptosporidium 137, zkráceně teda Crypto, což teda mimozemšťan, který přiletí teda na Zem v roce 1959, aby získal lidskou DNA. Crypto je teda vybavený obrovským arzenálem mimozemských zbraní, aby porazil své nepřátele. Samozřejmě se vrací všemi oblíbená anální sonda. Hráč má teda nadlidské schopnosti, jako je třeba telekineze nebo třeba schopnost přestrojit se za člověka, aby se potom mohl infiltrovat do nějakých různých míst, kam by jinam nemohl jako civilista. Crypto může používat jetpack pro rychlou navigaci v prostředí a jinak hra obsahuje 6 oblastí, která teda volně prozkoumávat. Každá lokace nabídne hráčům úplně jedinečný zážitek a výzvy. Opět se budu opakovat, ale ani Crypto bohužel neví, kdy se teda vrátí na vaše obrazovky, takže nezbývá, než čekat na nějaké přesnější informace. A to by bylo teda lidi všechno teda k mýmu seznamu TOP 9 nejočekávanějších videoher v roce 2020 na PlayStation 4. Vy mi teda rozhodně do komentářů napište, jestli jste už třeba nějaký z těch remakeů hráli, teda myslím spíš jako originální verze těch her, na jaký hry se teda těšíte vy, a pokud se vám teda samozřejmě video líbilo, tak můžete dát like, odběr, nějaký komentář zanechat, nebo třeba můžete naštívit moji Patreon stránku, kde mi teda můžete když tak podpořit. Tak, ode mě už by to teda bylo pro dnešek všechno, tak se zatím mějte a čau. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.